Čau, tady Adam a zdravím tě u dnešního videa. Dneska se podíváme na tým, který má velice zajímavou a odlišnou přestupovou politiku než všichni ostatní. Některé týmy nakupují hotové hráče za vyšší částky, některé se zase snaží získat talentované hráče, kteří vydrží v týmu třeba 10 let. No a my se nepodíváme na žádný z takovýchto týmů, my se totiž podíváme na Monako. Rozebereme se jeho přestupovou politiku, konkrétně které hráči nakupují a jak s nimi pracují dále. Ukážeme si úspěšnou sestavu ze sezóny 2016-2017, podíváme se na nejdražší příchody a odchody, a na konci si ukážeme, jak se jim daří v League One a jakou roli v tom má trenér. Monaco jde odlišnou cestou než všichni ostatní. Většina týmů získává mladé hráče ze své akademie, přetáhne hráče z jiné akademie nebo si koupí talentovaného hráče, který už se prosadil v Ačku jiného týmu. Problém je, že ne každý hráč se dokáže prosadit v dospělém fotbale, no a ten, který to už dokázal, je logicky dražší. Jenže Monaco se rozhodlo, že si z toho udělá takový fotbalový biznis. Nakupuje hráče, které si opravdu výborně vyskautuje. Za mě má Monaco asi nejpropracovanější síť skautů. Zaměřuje se na jak hráče z domácí francouzské ligy a nižších soutěží, které si rychle odchytí, tak i na hráče z ostatních soutěží. Jenomže ne na ty hlavní země, jako jsou Anglie, Španělsko, Itálie a tak dále, ale na země, jako jsou Portugalsko nebo Nizozemsko, prostě takové státy. Tím pádem, pokud zde objeví nějaký klenot, tak je velká šance, že jsou za prvý jediní, který o něm vědí, a taky, že nebude stát takové peníze, jelikož to není tak velký klub většinou. No a potom je to druhý způsob. A to si demonstrujeme na nejnovějším přestupu Aleksandra Golovina. Tohoto hráče asi znáte díky mistrovství světa, ale on už se světu ukázal v minulé sezóně v Evropské lize. Díky tomu se mluvilo o zájmu předních klubů, ale Golovin udělal to nejlepší, co mohl. A to přestoupil do Monaka z částku, co se na první pohled vymyká tomu, co jsem předtím řekl. Přestupová částka je 30 milionů euro. Řeknete si, že je to v dnešních cenách dobrá cena za 22-letého hráče, který předvedl už svou kvalitu. Tak proč teda nepřestoupil do většího klubu, kde by hrál v top lize? Nechci nějak schlazovat francouzskou ligu, ale za mě je to liga 4 týmů a PSG. Hráči z Ruska se nikdy moc dobře neprosazovali v top ligách a zůstávali v Rusku. Proto udělal Golovin dobře, že udělal takový mezikrok, bych řekl, a šel do týmu, kde si zahraje proti dobrým klubům, zároveň si zvykne na to, jak to chodí západněji. No a co to znamená pro Monako? Asi bych měl říct, že Monako se snaží být finančně v plusu a vydělávat. O tom se budu ale bavit ještě později. Ale řekl jsem, že se snaží kupovat talentované hráče levně. No a 30 milionů není zrovna kapesný. Tak kvalitní střední záložník ve věku dejme tomu 25 let, kdy už je vyzrálý, stojí okolo 60 milionů. No a Golovin přišel ve 22 letech, takže by na něm mohlo Monako vydělat klidně dvojnásobek. Navíc už je teď kvalitní a pomůže Monaku. Jelikož se Monako snaží hráče výhodně prodat, tak v klubu nezůstane moc hráčů dlouhodobě a to ovlivňuje samozřejmě výsledky, jelikož se často točí jména na soupisce. Teď se podíváme na sestavu ze sezóny 2016-2017, kdy se dostalo Monako až do semifinále Ligy mistrů, což je za mě obrovský úspěch, když se podíváme na kádr, kde nebylo moc známých jmen. Teď to jsou všechno světová jména, která všichni znají, ale v té době se snad kromě Subašiče, Glika, Falcaa a Moutinha o moc hráčích nemluvilo. Pojďme se podívat, za kolik zbylých 6 hráčů přišlo. O Jemersonovi se bavit nebudu, jelikož nikam nepřestoupil. Začnu odzadu. Levý back Mendy přišel do Monaka v roce 2016 za 13 milionů euro z Marseille. Defenzivní záložník nebo i pravý obránce Fabinho přestoupil z portugalského Rio Ave v roce 2015 za 6 milionů euro. Bakayoko, no v Monaku vypadal vedle Moutinha jako fakt slušný záložník, věřte mi, ale při přestupu do Chelsea to všechno asi zapomněl, nebo já nevím. Do Monaka přišel z Rennes za 8 milionů euro. Levý křídelník Lemar přestoupil z Cannes za pouhý 4 miliony. Teď je jeho cena minimálně 17krát vyšší, tomu říkám přestup. Na pravém křídle hrál Bernardo Silva, který byl v Monaku na hostování a následně přestoupil v roce 2015 za necelých 16 milionů euro, což už je trochu vyšší částka. No a teď ten největší klenot, Kylian Mbappé. Do Monaka přestoupil za nic. Prošel totiž akademii, takže si ho Monako víceméně vychovalo samé, respektive přestoupil ještě v mladém věku. Mimochodem debutoval v Monaku již v 16 letech. Všechny tyto příchody vyšly Monako na 47 milionů euro. No a všichni tito hráči v Monaku zůstali po úspěšné sezóně 2016-2017 maximálně jeden další rok. A celkově na jejich odchodech Monako vydělalo kolem 408 milionů, podotýkám na 6 hráčích. A není to pouze o Mbappém. Takže čistý výdělek je 360 milionů. Not bad. Možná škoda, že Monaco tyto peníze neinvestuje do nových posil, ale stále jede ve stejných kolejích a tak se na přestupu uvolní minimum a většina peněz jde majiteli. Monaco bych nazval takovým odrazovým můstkem, odkud se vypouští do Evropy ty nejlepší talenti. Pokud chcete mladého hotového hráče, stačí se podívat na soupisku Monaka a vybrat si, koho potřebujete, protože nehrozí, že by vám ho neprodali. Pokud si prohlédneme nejdražší příchody, tak se nejedná o nějak převratné částky. Prakticky za zmínku stojí jen Chamez za 45 milionů a Falcao za 43 milionů. Golovin má předpoklady proto mít dvojnásobnou cenu. A Keita Balde je aktuálně na hostování v Interu. Mimochodem je to velice zajímavý hráč. No a ze zbylých byl asi jediný dlouhodobý přestup Moutinho, který už také ale přestoupil na závěr své kariéry do Wolverhamptonu. Ale pokud se podíváme na odchody, tak je to úplně o ničem jiném. Zde se cifry jen točej. O Mbappém asi nemusí mluvit, navíc cenovka 145 milionů mluví sama za sebe. Chámes přišel za hodně, ale na mistrovství světa v roce 2014 v Brazílii si ho všiml Real a neváhal zaplatit 75 milionů eur, takže na něm Monaco vydělalo. Lemar je čerstvý přestup a Atletico udělalo výjimečně velký nákup, když nepočítám Kostu, kde to bylo všelijaké. Atletico šlo podobnou cestou jako Monaco a své hráče nějak výrazně nedrželi ani moc neinvestovali. Ale teďka prodloužili smlouvu s Griezmannem a Oblakem, no a přivedli Lemára, chci si mi říct konečně. Čtvrtý nejdražší odchod je Anthony Martial, který odešel za 60 milionů euro a v United se ze začátku ukázal tak, že to snad ani lépe nešlo. Jenže teď mám problém se dostat do základní sestavy. Teď je na řadě první obránce, a to Mendy, který posílil City za 57,5 milionů. Z obou stran to byl dobrý přestup. City hledali někoho na levého obránce, navíc Mendy je mladý, i když je ještě trochu nevyzrálý. Mimochodem, ještě jsme stále na vyšších částkách, než dalo Monaco za jakýkoliv příchod. Přestupy Bernarda Silvy a Fabinha nebudu nějak rozebírat, jelikož o nich již byla řeč několikrát. Ale aby to nebyly jen relativně nové přestupy, tak třeba takový Carrasco šel z Monaka do Atletika v roce 2015 za 25 milionů. Podobně jako Kurzava, který šel ve stejném roce do PSG. Přijde vám to stále jako nový přestup? Tak si schválně tipněte, odkud vyrazil do světa Thierry Henry. Správně, v roce 1999 přestoupil z Monaka za 12,5 milionů do Juventusu. Řekli jsme si, jakou má Monako přestupovou politiku a filozofii. Ale vemte si, jak musí být těžké se držet na vrcholu League One a přitom furt točit hráče. Monaco za to může děkovat aktuálně jednomu člověku a tím je portugalský trenér Leonardo Jardim. Není moc známý, ale v Monaku působí od roku 2014 a od té doby se drží s Monakem poměrně v klidu v top 5, kam řadím kromě PSG, který se jde úplně v vlastní ligu ještě Olympique Lyon, Olympique Marseille, Saint-Étienne a právě Monaco. Navíc dokázali úspěšně konkurovat v Lize mistrů. Za mě je to nejlepší trenér, co se týče práce s mládeží. V sezóně 2014-2015 skončilo Monaco na třetím místě, stejně jako následující sezónu. V sezóně 2016-2017 dokonce předstihlo PSG a skončilo na prvním místě. Ano, byla to ta sestava, která se dostala tak daleko v Lize mistrů. Minulou sezónu skončilo Monaco na druhém místě. Monaco má tedy pár klíčových hráčů, Glika, Subašiče a Falcaa, kteří jsou opory a drží jádro mužstva pohromadě. Vedle nich se každou sezónu objevují noví hráči, které Monaco koupí za málo a udělá z nich kvalitní hráče, po kterých s radostí šáhnou velké kluby. No a Monaco se nebrání jejich prodeji za adekvátní ceny. Je to výhodný biznis pro majitele, kterým je Rus Dmitry Rybolovlev, ale pro fanoušky je to o něco horší. Stále se mění hráči. Jako koupit si někoho dres a doufat, že za sezonu neodejde, je celkem loterie. Otázkou je, jak dlouho to Monaku vydrží, jelikož ceny hráčů se zvedají a tak ti hráči, které doteď Monako kupovalo, se zdraží. Navíc i ostatní kluby dostávají své akademie na vyšší úroveň a nakupují se do ní slibné hráče, zvláště v Německu vis Dortmund a Pulisic s Dembelem. Už to není zdaleka jen La Masia a akademie velkoklubů, ale trend se mění a naopak si větší kluby hráče nakupují. Bohužel se k tomu uchylují i týmy, které mají tu nejlepší práci s mládeží a tak jejich talenti nedostávají tolik prostoru. Doufám, že jste se ve videu dozvěděli něco nového a že se vám líbilo. Já se na vás budu těšit zase u nového videa.